Pěkný výhled na chrám sv. Mikuláše je pravý z jižních záhrad Pražského hradu. Pěkný den všem. Dneska se projedeme chrámem sv. Mikuláše a jedná se o nejslavnější barokní chrám Prahy a po katedrále sv. Vita o druhou nejcennější sakrální památku Prahy. Chrám stojí spolu s bývalým jezuitským profesním domem uprostřed Malostranského náměstí a dá se sem dostat jednoduše tramvají právě na Malostranské náměstí. Na místě tohoto chrámu stál až do roku 1743 gotický farní kostel, vysvěcený pražským biskupem Tobiášem roku 1283 a v sousedství románská rotunda sv. Václava. Dnešní chrám sv. Mikuláše se realizoval přibližně 100 let a podíleli se na něm 3 přízněné generace velkých barokních architektů. Otec syn Krištof Dinenshofer a Klian Ignác Dinenshofer a zeď Anselmo Lurago. Kopule má v průměru obdivuhodných 20 metrů. Vnitřní výška do vrcholu lucerny je téměř 57 metrů, což představuje nejvyšší pražský interiér. Zajímavostí i osobitostí potrhující výtvarný účinek stavby je bezprostřední spojení přilehlé štíhlé věže, zvonice a masivní kopule. Obě jsou stejně vysoké 79 metrů. Stavbu zvonice, patřící na rozdíl od chrámu městu, dokončil v rokokově zdrobnělých formách po Dinenshoferovi smrti Anselmo Lurago v letech 1751 až 1756. Po celým půdorysem chrámu byla vybudovaná rozlehlá krypta s válenými klembami, důmyslně využívající svažitého terénu, na kterém byl chrám situován. Profesní dům byl vystavěn v letech 1672 až 1687 podle plánu Francesca Caratiho, Giovanniho Domenica Orsiho a Francesca Luraga. Vytvořil ideální optickou podnož pro vznik budoucího chrámového dvojvěží. Na tento účel bylo zbožených 12 domů, včetně památné rotundy sv. Václava a staré školy. Zrušeny byly rovněž přilehlé hřbitovy. Ačkoliv stavba procházela vývojovými proměnami, ve výsledku se podařilo postavit dílo unikátní umělecké ceny. Chrámové průčelí, dokončené roku 1710, rozlňují střídavě konkávní a konvexní formy a jejich dynamický účinek stupně trojice velkých štítů, kterým vévodí zvýšená střední čas s nadživotní sochou sv. Mikuláše z dílny sochaře Jana Bedřicha Kola, monograhem IHS a křížem. Samotné průčelí zdobené znakem největšího mecenáže stavby Františka Lipštejnského z Kolovrat a kamennými sochami západních církevních otců je nejčistější ukázkou římského baroka v Praze. Trojice velkých stupů je doplněna polokruhovými nástupními schodišti i přes rozdíl koncepci a slohu oba architekty otce i syna. Dinenshoferovi spojoval silně vyvinutý cit pro plasticitu tvaru, všechny slopy, hlavice, konsoly, ostěny dveží, šambrany oken jsou geniálně podřízeny jednotné souže. Rozhodující stavební fáze nastala až po roce 1702, kdy se změnila celková koncepce. Nové plány směřovaly zložité geometrické soustavě, vzájemně se prostupujících válců, centrální kopulí nad křížením lodí, mohutný salový prostor s bočními kaplemi a zložitou zlněnou klembou, která je založena na systému protínajících se elipsoidů, vybudoval zjemně Krištof Dinenshofer v letech 1704 až 1711. Pilíže mezi široce otevřenými arkadiami lodí, nesoucími obvodové galerie, měly ještě více vystupňovat dynamický účinek stavby. V letech 1737 až 1752, tentokrát již podle plánu jeho syna Kliana Ignáce Dinenshofera, se stavělo
kněžiště z kopulí, nad kterou byla zřízena charakteristická meděná střecha. Poté byl chrám vysvěcen, ale na jeho výzdobě se pracovalo ještě další 20 let. Po zrušení jezuitského řádu papežem Klimentem XIV. Se v roce 1775 stává hlavním farním kostelem Malostrany. V interiéru pak architekt Kilian Ignác Dizenhofer mohl prokázat své mistrovství s využitím snad všech výrazových prostředků, kterým baroko disponovalo, aby vystupňoval celkový účinek. Přímo typická je až živelná nespoutanost jednotlivých prvků. Vyznění interiéru dotváří hra světla, která prozdušňuje loď. Pod kopulí však přechází všel. Jemuž ve vodí jas z tamboru kopule. Po svatovické katedrála je kostel vrcholnou stavbou pražské sakrální architektury. Kopulu je namalovaná freska od Františka Xavera Palka. Od něhož je i vyobrazení svatého Cecilie nad kruchtou. Plochu kopule pokrývá na tého štabmaliže obraz otevřeného nebeského prostoru, v němž Kristus a Bůh Otec jsou oslavováni sborem svěců. 1753 a 1754. Umělé mramory na sloupech, pilastrech a žimsách byly zotoveny štukátorem Janem Hennewegelem z Eggenbergu. Před pilíží stojí vleštěné bílé pojaté sochy svěců od Ignáce Františka Placera z let 1752 až 1755. Pod kopulí jsou od téhož autora čtyři nadživotní sochy východních církevních učitelů z roku 1769. Podobně i meděná zlacená socha svatého Mikuláše z roku 1765 na hlavním oltáři spolu s většinou oltářních plastik. Pod kruchtou lze nespatřit výjev hold andělu Nejsvětější trojici od Josefa Hagera. Velkolepá stropní malba s apoteózou svatého Mikuláše je dílem viděnského malíře Jana Lukáše Krakera z roku 1761. Podobně jako malby v kapli svatého Jana Nepomuckého či oltářní obraz Navštívení Panny Marie 1760 na bočním oltáři závěrové kapli pod kopulí. Na malířské výzdobě nejstarší kaple svaté Barbory se podílel Josef Kramolín. Nástropní malba adorace svaté Barbory po polovině 18. století. Ludvík Kohlu, oltářní plátno z roku 1769, či slavný Karel Škréta s obrazem ukřižovaní a dušemi v očistci před rokem 1646. Toto dílo je vysoké kvality. Bylo zotoveno již pro dřívější gotický kostel svatého Mikuláše. Žadovězijský malíř Ignác Rab je autorem obrazu svatého Jana Nepomuckého a několika dalších s tematikou jezuitských svědců v bočních kaplích. Oltářní obraz svatého archanděla Michaela namaloval Francesco Solimena, vyznačný neapolský malíř 18. století. Kázatel Nus umělého mramoru vyzdobili sochami alegorie, víry, naděje a lásky. A jsou soším svatého Jana Křtitele Richard a Petr Prachnerové kolem roku 1765. Její elegantní stavba a skvěle vypracovaná výzdoba nemá v Čechách období. Vrcholně barokní polychromovanou sochu ukřižovanou tvořil kolem roku 1720 Jan Bežich Kohl. Na empora chrámu je rozvěšen vynikající cyklus 10 obrazů s tematikou Kristova trpení od Karla Škréty. Představující stěžení dílo závěrečné období jeho tvorby z let 1673 až 1774. Tento soubor byl pravděpodobně původně umístěn v profesním domě. Autorem menších i hlavních chrámových varhan byl jezuita Tomáš Švarc, který v Čechách postavil řadu dalších nástrojů. Hlavní varhany byly zotoveny v letech 1745 až 1747 a mají přes 4000 píšťal, které dosahují délky až 6 metrů. Na tyto varhany hrával ze svého pobytu v Praze jako host manžel Duškových slavný Wolfgang Amadeus Mozart. Chrám svatého Mikuláša je čelním příkladem rozvinuté architektury vrcholného baroka. Každého přichozího ohromí zejména svými rozměry a monumentálně pojatým interiérem. Jako nejvýznamnější a nejcharakterističtější dominanta malé strany. A tak věřím, že si to dáte sami. Když se vám návštěva se mnou líbila, tak uznáte se mnou a dejte follow. Tak zatím, čus.